Ovoce. Ahoj, děti. Máte rádi ovoce? Určitě ano. A všimli jste si, že u nás na podzim dozrává na některých ovocných stromech? Na podzim ovoce trháme ze stromů. Říkáme, že ovoce češeme. Podívejte se, jak se češou jablka. Víte, jakou barvu mohou mít jablka? Správně, jablka mohou být žlutá, červená nebo zelená. Nejlépe je si jablíčko omít a rovnou se do něho zakousnout. Jablka se používají jako náplň do koláčů a závinů, nebo se z nich dělá kompot. Z jablíček se také lisuje výborná jablečná šťáva. Dalším ovocem jsou hrušky. Hrušky bývají zelené nebo žluté. Můžeme z nich udělat dobrý hruškový kompot. Mezi ovoce patří také švestky. Jsou tmavě modré. Máte rádi povidlové buchty? Tak teď už budete vědět, že povidla se vaří ze švestek. Mňam! Hrozny mají podobnou barvu jako švestky, nebo mohou být zelené. Hrozny potřebují ke svému dozrávání hodně sluníčka. Pak chutnají velmi sladce. Usušené hrozny se nazývají hrozinky. Maminky nebo babičky je přidávají do jablečného závinu. Na podzim také dozrávají ořechy. Ořech je ukrytý v tvrdé skořápce. Skořápku nezralého ořechu ještě pokrývá zelená slupka. Během dozrávání slupka tmavne a praská. Když je ořech zralý, vypadne ze slupky ven. Po rozlousknutí tvrdé skořápky najdeme uvnitř bílé jádro. Víte, které zvířátko má rádo ořechy? Ano, je to veverka. Společně si zahrajeme hru. Pojmenujte potravinu na fotografii a řekněte, ze kterého ovoce byla vyrobena. Pozor! Začínáme. Byli jste moc šikovní. Už se moc těším na naše další setkání. Vaše sova Ada.